prelomový vynález. Mohli bychom změnit celý svět. Nemal být nikdy dokončený. Probudíme tím spoustu lidí. Ale odhalení je pravdy. Kdo může mít zájem o vaši technologii? Nevyčerpatelná energie. Kdo nemá? Ho může stát život. Někdo to na nás hodil. Jsi na útěku a půjde po tobě každý trouba s puškou v celý stát. Keanu Reeves, Morgan Freeman a Rachel Weisz. Proboha, tak kdo to vlastně je? V akčnom filme Reťazová reakcia. V pondělok o 20:25 na Pluske.